É que tive um gajo. Ya! Ya, more, to byl natáčet, tam neuvidím pak na nic, ty vole. Si mu tím vyhonit, ty vole, utrhnu si péro, vole. Dámy a pánové, nyní pěkně prosím, přivítejte kreténa. Ahoj. Tyve, co to bylo? Jo, hlavně, já chci hrát na piano, jasný. Jo, a zapojím si ho, more, přes krk, ne? Nebo já nevím, co s tím udělám. Já cinkám jak kravička, ty vole, na reklamě na Milku, ty vole. Ono to i drží. Takže dámy a pánové, asi si říkáte, co tady sakra dělám. Já to taky nevím. Ale něco tady dělám, ale nevím to co, prostě co dělám. Ale prostě je celkem dost pozdě na to, abych hrál na piano, ale stejně na něj hrát budu. A proč na něj budu hrát a proč zrovna na video a proč zrovna před váma? A je to strašně divný, když se v tom videu vidím, ne? Já musím natáčet to obrácenou kamerou, ale tou přední, zadní, nebo co to je. Protože mi tam to nefunguje, ne? Nehraje tady na mě teď nic. No, stále dostávám jedny a ty samé otázky. Já jsem se teď za poslední dobu, nebo už se od září věnuju prostě klavíru. Věnuju, prostě něco s tím dělám, jo? Něco málo jsem se na ten klavír i naučil sám, ale stále dostávám jedny a ty samé otázky. Adane, prosím tě, zahraješ mi něco podle not. Adane, ty umíš ale hezky hrát, ale stejně si k hovnu. Adane, kdo tě učí na klavír? Adane, kolik stály klávesy? Nevím. Odpovím, já se na ten klavír učím sám, úplně sám, nikdo mi s ničím nepomohl, možná jednou mi, když to už tak 4 roky zpátky, když kamarád měl doma piano, já se tam k tomu sednul, dělal jsem. Celou dobu, celý 4 dny jsem takhle hrál a on mi řekl, ne, musíš na to mít prostě jinou techniku, používej prsty takhle. A hraj na to prostě jinak, tak to je tak jediný, co mi kdo nikdy řekl. Jinak se na to učím sám, nechodím do žádný zušky, prostě nic, co to je, jako to já neznám. Jo, jako malej jsem tam chodil, když mi byli tak tolik, prostě takhle byl, jsem byl vysoký a hodili tam přede mě klavír, který byl přes půl mojího pokoje a oni zahraj, more, tam a tam a já, to jo. Jsem vypadal tím jak Slenderman roztáhlej, fakt že jo, takže nad tím přemýšlím, asi fakt do ty zušky půjdu. Ale už je to asi na to pozdě, už jsem na tom starý. A pak tady další otázka. Vždycky se mě ptáte, podle čeho se učím. Já se učím podle ničeho prostě. Ale když mi někdo hodí noty před oči, mi hodí někdo noty, tak na to čumím ty vole jak Arab na čínštinu, jo? Takže já podle toho nezahraju vůbec nic. Fakt vůbec nic. To se úplně v háji. A tady jde o to, že já když se něco učím na klavír, tak se učím jenom takový ty úryvky, jo? Nějakých písniček prostě. Například zahraju úryvek jedné písničky z filmu. Třeba Jurský svět, nebo... Jo, prostě něco takového, to co se dá prostě naučit, jo, ono je to těžký, tak když někdo nezná piano a vidí, jak tady to hrajou, ty vole, ty jsi to musel učit, ty vole, roky. Hele, ty Piráty z Karibiku jsem se učil den. A uměl jsem je prostě, já to mám i dál, ale prostě nebudu tady hrát jak blázen celý písničky. A když jsem o to, já třeba sedím doma, mám depresi, čumím do zdi, tak si vezmu ten klavír, prostě žiju na hlavu, na more a už jedu bomby, ne? No tak takhle vypadá každý můj den, no. Ale chtěl jsem tady na tom YouTube něco taky zahrát, jakoby celýho, umím část jedné písničky pěkný. A jelikož jsem ji chtěl nahrát na Instagram, a ona se na ten Instagram ale nevejde, protože má více jak minutu, tak jsem ji chtěl zahrát tady. Drž. Ty vole, to bude more.